Ahoj, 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 zdraví a z UFC u Fortniteu! Velmi neočekávaná dvojice, velmi neočekávaná hra, ale kamaráde, očekávaný výsledek. Porazíme všechny! Přesně tak, máme tady odehrané dvě hry v této úžasné hře a chci vám ukázat, že jsme v borci v kariéře a i ve Fortniteu, hoši. Tak to je. Tohle video vzniklo na notebooku Gigabyte Aorus 16X 9SG. Odkaz na něj najdeš v popisku tohoto videa. Jedná se o herní notebook s kompaktním designem o velikosti 16 palců, který díky malým rámečkům odpovídá velikosti 15-palcového notebooku. S hmotností pouhých 2,3 kg je neuvěřitelně lehký a snadno přenosný. Tenhle notebook je vybaven grafickou kartou Nvidia GeForce RTX 4070, která zajišťuje špičkový výkon pro hraní her i práci. Navíc tím, že se jedná o poslední generaci Nvidia karet, tak mám k dispozici úplně všechny jejich nejnovější technologie. Začneme technologií DLSS, což je AI Upscaling. Dostanete značný FPS boost na základě toho, že hru spouštíte v nižším rozlišení a grafika pomocí tenzorových jader dokresluje zpátky na vyšší rozlišení. Vy si tak užíváte vysoké kvality i vysokých FPS. K dokonalosti můžete FPS dotáhnout kombinací DLSS a Frame Generation funkcí, kdy AI propočítá dva snímky a vytvoří snímek navíc. Další technologií je Nvidia Reflex, která slouží ke snížení latence. Takže kliknutí na myš a následný výstřel ve hře se do hry promítne rychleji. Používá k tomu chytré algoritmy, jak zlepšit odezvu ve hrách a toto se hodí při jakékoliv akční hře, že jo? Pro milovníky skvělých single player titulů, jako je třeba Wukong, jsou tu technologie DLSS 3.5, Ray Reconstruction a Path Tracing, které vám díky RTX grafice hru udělají plynulejší a celkově hezčí. Pro změnu technologie Nvidia Max-Q zajišťuje vysoký výkon a to i na nabíječce. Zároveň zůstává přitom tichý a chladný. Technologie tak zajišťuje velký výkon i v tenkém a lehkém notebooku. Notebook má pro dokonalé zobrazení displej s rozlišením 2560x1600 v poměru 16:10 a obnovovací frekvenci 165 Hz, což je ideální pro hraní her i práci. Aorus Gigabyte nabízí rozšířitelnost RAM, úložiště a připojení všech potřebných portů, včetně 3,5 mm jacku, Wi-Fi 7 a moderního Bluetooth. Klávesnice s českým layoutem a velký touchpad zajišťují pohodlí při práci bez nutnosti používat myš. Aorus Beacon projektor promítá logo na stůl za monitor, což dodává notebooku stylový vzhled. Velká borcovinka. Chladící systém WinForce Infinite zajišťuje efektivní odvádění tepla, což udržuje notebook při nízkých teplotách i během intenzivního používání. A zároveň je noťas vybaven reproduktory Dolby Atmos pro skvělý zvukový zážitek pro každého hráče nebo obdivovatele hudby. Více informací o notebooku najdeš v popisku videa. Pojďme, už nám to loaduje, dámy a pánové. Kde se jdeš, vole? Co děláš ty krabici, pojď rozbít normálně. Jo, to je ten stavící mod, jo? Jaký stavící mod? A je, kámo, tady se staví, ale tak to neumím. Čo? Ale však ve Fortniteu se vždycky stavilo, ty blbe. Kámo, to neumím, já hral jenom ten nestavící mod. Ale hovno, vždycky konečná. Ve Fortniteu od začátku se stavilo. Žiži, hoši, já nejsem žádný božek stavitel, ale... Prosím tě, ale hoši, my vám ukážeme, jak se vyhrává, jak se tu vyhrává, protože kámo, co? Kámo, potkáme prvního hráče a týpek si postaví, ti říkám, vole, normálně mrakodrap z New Yorku, bratře. A budu ztracený totálně. No dobré, kam padáme? Where we dropin, Pavle? Mount Olympus. Aha, dobře, píšu Mount Olympus, jo? Píšem kámo, si. Kámo, za mapu nějaká najetá, ne? Kámo, já vůbec nevím. V životě jsem ji neviděl, ale jednou dobré, za rok, jednou za rok to hraju. Kámo, tak tam umřeme za 2 vteřiny, podle mě, ale dobré. Tam to vypadá, že jsou řečtí bohové, kteří nás ochrání, podle mě. OK, píšu si. Jo, však počkej. Hoši, potaháme saka. Hej, bacha, ale padá sem nějaký skvot, tak bacha. Dva skvody. Já nemám zbraň. Hej, já nemám zbraň, a bacha, za tebou. Jsou tam někde u tebe, kámo. Jsou tam někde u tebe, bacha na to. Tak to je v hajzlu. Ale už mám gunu, už tě můžu ochránit. Tak já mám hovno, kámo. Jo, já jsem zabil, kámo, mám první kill, zdar. Dobře ty. Jo, je po něm. Kde jsou zbraně, mi řekni? Kámo, tady je, u mě, pojď za mnou. Sice je to nějaká, kámo, ne, další borec. Ne, já ležím. No tak to je moc rychle, kámo, ne, o ně, no tak díky, vole, tak díky. Kámo, já jsem skončil. Já jsem teď až našel zbraň. Dobré, no, co to je?
To má nějaká bazuka, ne, vole? Co to je, kámo? Plamenomet? Ne. Co to je? To dělá? To se přitáhneš tam, ne? Bacha, vole, jdeš po něm! A já se, kámo, ty jsi špatný! Dej se. Je, ty jsi kámo, hrozný! Tak to je nejhorší věc tady to, ale! Ježiši, Mario, to není co možné! Kámo, já tady tu hru nechci hrát! Ty nejsi reálný! Pavle, jdeme do Fifi zpátky, dej mi do kariéry! Tak to byl nejhorší play, který jsem kdy viděl na vlastní oči toto. A co bylo za zbrání, co než ani vystřelil, to vystřelil nějaký kámo hák? Wow, wow, tak z toho tak se budu dlouho zpamatovávat a diváci taktéž. Kámo, a tak co jsem měl dělat, když mi to nedalo normální zbrání, že já tam běhal, vole, a neměl jsem nic vůbec. Jo, nebyl ve výhodné pozici. Počkej jo, uklidni se, Duo FC musí trošičku dominovat i ve Fortniteu a žádnej Olympus nejdeme, kamaráde, ti řeknu, jdeme tady někam do klidný klidný vesnička tady na konci. A říkám ti, musíme se nalutovat. Skáče, tady padáme, bo. Kamaráde, a podívej se. Kam ty letíš, vůbec nevíš, bratře. Podívej se, ty nevíš, která je levá, pravá. Ale ukážu, vím, ale je, já bych ti chtěl jenom říct, že ty jsi schválně vybral úplný okraj mapy, aby ses nedostal do konfrontace přesně s nějakým, ty vole, reálným hráčem, protože přesně tak, to bylo žalostné. Víš, co je, takzvanou taktiku José Mourinho, park de vás, ano. A v klidu se tady zaparkujeme. Mám pro tebe nějaký šildíky, kamaráde, já bych ti rád řekl. Já taky si dávám šildy, podívej, už neflexi, je piju, jo, už je piju. Neflexi, jsem ti řekl. Tak, to máme, jo, pohoda, jedna. Sniper, kámo, jsem totální, co je tohle intro splash, hele, hodím to na tebe. Já jdu do toho. Co to je? Oh, tobě hoří boty! Nechoď sem, tady je můj loot. Ne, jdu pro tvůj loot. Hej! Yeah! Počkej, dá to i tobě? Počkej, hele. Jo? Jo? Stoj tady, hej! Neuvěřitelné. Uklidni se. Musíme se držet. Co děláš? Aha. Ježiši! Přestaň! Okay. Pojď tady dát flowberry rys. Jo, Tomáš rys, teda co? Toto auto, to jde řídit. To jde řídit. Cože? Rychle. Jo, pojď sedej, vole! Kámo, jeď! Jedem! To vypadá jako tvoje auto v realitě. Jo, přesně tak. Co, počkat, co? Teda co? No a kam jdeš? Zaznaš, že kam jedem, vole. Run and gun, kámo, mám run and gun. Dívej! Ty můj střílet! Polku! Najed na někoho, rozbombíme je! Počkej, tady je, kámo, skokánek, portál. Ne, do toho nechoď, budem pekle! Ne, podívej, sumačky. Kámo, tam je čert Lucifer. Nech toho. Lucifeři, pojď, jedem tam. Ne, neumíš čistit. Co zrychlí? To je nitro! Kamo, hoříme, jeď! Dobré, Jede! Počkej, já se střelím. Tam je týpek, jo, tam jsou týpci! Jeď pryč! Co mám dělat? Pryč! To nejde ovládat! Pryč, vole! Zmizu, Ježiši, pryč! Dobré, pojď, kámo, kdo dělal řidiče? Dobré! To dělá jenom efekty, jak to nejede. Tady jsou borci! Přejdemo! Přejdemo! Takhle se hraje ta videa, ano, musíš ano, auto. A tam je další! Ne, kde? Zastav, to je nějaké NPCčko, to je NPCčko nějaké. Jak se vystupuje? Ečko, ty blbé! Kámo, já nemohl ven. A tady jsme se začal chillovat. Kde je ten týpek? Přijetý! A druhý není tady? A co je tohle? Čum? No. Co to je? Damage. Uklidni se, kámo. Je to v řití, no, je to v řití. Uklidni se. Kámo, auto z Rocket League. Čum! No, vidíš to? Ano, Rocket League, jo, vidíš je to tady, tak ty se navracíš do... Počkej, týpek! Běž po něm, vole! Já se snažím! Dívej se! Kámo, dívej se! Ne! Kam oni mě mají? Kde jsou? Já je nevidím. Tady jezdí, já nevím, co mám říkat, já jsem totálně... Pomoc! Dobré, klid, kámo, dáváme to. Ne, vůbec to nedáváme, mám 4 náboje, vole! V pohodě, úplně zdrhají, oni se nás bojí. Mamo! Kde? Máš kill? Tady to máš ty kebabe! Wow. Kámo, jsem sniper, až mi z toho vylítla slina z huby, tyjo, doufám, že to vystříneš, teda co? Počkej, drive mix jako oktagon? Počkej, jaký oktagon? Oktan, vole! Počkej! Ne, to je quest, ne, to není reálný týpek! Počkej, mě zabije! Ne, tak ale sedej, vole! Blbe, sedej, do toho! Počkej, ho sundám, kámo! Unik! Počkej, tam je nějaký... Počkej, já se docela bojím najednou!
Au, kámo, můžeš přestat sorry, ranger. Sorry. To tady zabijíme všechny, prosím jo. Tě, vůbec se nestresuj, díky se. Obsadili jsme benzinku, jsme ropní baroni, vole, jsme ropní baroni, magnáti, vole, tady, jo. Kámo. Jestli bude chtět někdo natankovat, dojede. Označil jsem další benzinku. Potřebujeme další portál. Benzinku, no. Jeď tam, jeď tam. Portál, Lucifeři! Takhle ano. To umíme my Rocket Leagueři. Ano, a akorát a auto má polovinu HPek jenom. Bratře, já bych ti řekl, že duo FC ve Fortniteu, to je prostě zlatá klasika, jo. Přesně, nikdy neuvidíš někoho lepšího. Ten skill tam je. Počkej, to je tady borec. Ale jo, to je NPCko, ne, neutoč do nich, neutoč do nich. To bude zas hardcore strašně. Kámo, to bude nějaký boss fight, úplně to cítím. Kámo, tak tady bude nejvíc lidí. Tady bude nejvíc lidí, přesně, tady to bude nakropé. Jsou tady lidi pryč! Kde? Nevím, a střílí se tam. Jo, tam, nalevo. Střílí po nás, vole, on staví! Kámo, ten bože. Ježiš, jeď! Nemáme kola! Kámo! Ježiši! Ne, to je mimo zónu! Tak to řeknu, ne, snad, ježiši. Na zpátek, vole. Tudy, uklidni se, Pavle. Dobré, klid. A pod kontrolou. Dobré, všechno pod kontrolou. Čum, nemáme kola. Vidíš to? Ježiši, jo, nemáme, fakt, jsme pod tlakem mírně. Levé, přední. Kolik zbývá ještě hráčů? 33, jsme vodě, kámo. Jsme dobré. Hej, dobré, to umí plavat. Lutej. Bedna. Rychle, dřív než ty. Ježiši, Ankamon, vole. Nuka kola, co to je? Vole. Opravuje to? Jo! Jo, nazdar! Oh, to je vončo! Výborně, to je opravář! Dojedu tam potratit na to tvé místo. Už je doleva! Ale proč? Co tam máme dělat? Tam budou lidi, musíme sejmout, ať jsme nejlepší! Už jenom 24 lidí, kamo! My to za chvíli vyhrajeme, kámo! Jo? Si počkej, až tady někdo začne stavět tady zas, kámo. Vystoupíme. Okej. Auto! Au! Jsem asi mrtvej, kámo. On staví! Tohle nevypadá dobře. Já nemám nápoje! Do toho našeho auta, půjď do našeho auta, kámo, rychle! Do našeho auta. Seš? Tady. Já jsem asi mrtvej. Tu jedu pro tebe. A. Sedej. Ečko, vole! Ječko! A taky. Hraj, jednou jsem sundal! Musíš sundat toho v tom autě! Musíš ho sundat, Pavle! Ale jak, vole? Vystup! On má granátomet! Vystup! On má granátomet! A sestřel ho! Ne! GG! Ježiši Maria! On měl pejtovin auto! To je škoda, toho druhýho, ale... On měl pejtovin auto! Co to je za auto, ale to bylo přepálení, podle mě podvádí, kámo, to je cheating, přesně, ne tohle? Přesně, on se koupil za vstav pointy, normálně mi trošku přidá. Asi, on na to dal pointy, no. 13, ale na to, že to byla naše druhá hra dneska, kámo, tak si myslím, že docela kámo, jako solidní. Kámo, to je šťastné číslo, za mě pohoda. Přesně, moje šťastné číslo, takže... Do třetí se všeho dobrého a teď už to opravdu vyhrajeme a nyní vybírám opět místo já. A já bych dal... Yeah. The Underworld, bráško, ty vole, podzemí. Protože jsi co? Protože jsi podvodník, bratře, tohle no podsvětí vůbec, a ty jsi podívej. Podvodníček Gudu. Jo, skočil jsi moc brzo, vole, tam ani nedoletíš. Ale ne, e-sport. Já jsem e-sport vlastně. Ve Fortniteu, nově. Jo, na tobě to jde vidět, vole, na tobě se člověk podívá a řekne si, ty jsi e-sport hráč, normálně. To je pravda, kámo, no, vypadám tak. Tady skáče tak 8 týmů reálně. Tak protože zase jdeš do největšího města, co na mapě je, že jo, ty jsi ale prostě protože totální hoda. Ale protože on je fakt legendary, toto město totiž, jako. Jo? Tady bude legendary loot. Tady umřeme za 2,5 vteřiny, vole. Počkej, já tě ochráním, vole. Aj. Počkej, ale to když spadnem do toho, já mám nějaké lepky, když se dotknu toho slizu zeleného. Kámo, mě někdo pronásleduje, pomoc! Tak kde seš, pojď sem, ne, normálně. Je po něm, já jsem ho zabil, nazdar! Dobře ty. Ty vole, já jsem skiller! A další ještě někde nebo dobré? Měl proxnu, au! Střílí! Bacha! Dostal! Mamo! Jo! My jsme squad! Prosím tě, ty tady vůbec nestav, ty! Borec si myslel, že je Bořek stavitel, ale kamaráde, vůbec, vole! Co si myslíš o sobě? My jsme nejlepší squad pod sluncem, normálně. Kámo, jsme hrozný duo FC, ty jo, vole. Jo, přesně, duo FC. Pojď normálně na ně, kámo, bez toho tady nebojíme, máme my sebe vědomí teďko, no. Vlastně my jsme dobří, kámo, my nejsme špatní. Moje, ta je moja. Co to je nějaký čas? Jo, nazdár, dík. Ship in a bottle, co to je? Já si myslím, tady že... Tady je truhlička, bratře, a tady, čum? Ona je tady v tom? Ne! A jak se k tomu dostaneš? Já jsem spadl! Musíš tam naskočit k tomu. Tak ty jsi neskutečně geniální člověk, Pavle. To je nějaká bomba. Magneto power, co to je, vole? Kámo, co se stane, když tady pošlu prostě tu zónu? Kámo, počkej, já mám nadlidské schopnosti, podívej! Co děláš? Uklidni se! Já jsem ti říkal, že ta... Wow! Co děláš? Čum na mě, kámo, a jedu.
Ano, má jedu. Ty jsi šílenec! Počkej, někdo potom střílel, jo, někdo potom střílel, kámo. To bylo hodně přepálený. Pojď sem. Já mám Coca-Cola. Tady člověk! Bacha, běží k tobě! A jo, vidím ho. Dostal! Dělej! Jo! Já jsem ho zapil! Kámo, tak to je úplně totálně. Ber to zlato, bratře! Zlato, kámo, goldy, chainy! Kámo, my normálně vidí... Zóna! Zóna! Pryč! Dobré, jsme v zóně, jsme v pohodě. A jo, dobré, uklidni se, než vy. Ale potřebovali bychom najít zase nějaký automobil. Co to je, crashpad? Co to je? Crashpad, vole. To čum, vyskočíš, počkej, ne? Čum. No a to. Bum. Hala. Pam. Jo, pohoda. Tak to bylo úplně k ničemu, dobré. Úplně nejhůř použitá věc, jak jsi mohl normálně. Stichni, po doprava do zóny. Tě. Ona se zase bude zmenšovat, podívej na mapu. Prosím tě, vůbec na mě nemluv. Podívej na mapu. Pojď do zóny za mnou! Dobré, jeď, uklidně tak se. Tak jdem, bum. Dobře, dobrečka si... Tak kámo, to by ten řidičák měl fakt vzít. Ne, podívej, jak jsem to projel nejvíc safe a bezpečně, úplně smooth. Aha, takhle bys vezl babičku do Kauflandu? Přesně tak, tak to. OK. Počkej, tady to bude problémové, tady to cítím, že bude problémy. Můžeš to obět, prosím tě, nebo jako... Jo, já se snažím, počkej, v klidu, tady takto, stromy, tak seš normální. Dáme si jumping. Máš ještě tu tvojí repair fixu, ty vole? Jo, mám. Oh. Hej, to nejde řídit tak, jak si myslíš, vole, kámo, to je náročné. Tak to je genčko, ne, to je jenom pro dobrý řidiče a pro bohatý lidi, ne? Ano, tebe, přesně že, tak. Tady jsme přesně minule skončili. A s tebou už nejedu, kámo. Podívejš, co mám předtím? Já mám ten, tu radlicu. Cowcatcher, kámo, můžeš chytat krávy, gratuluju ti, no, dobrý. Ok, jedu pryč, mám Octane. No. Jo. Nejsi moc rychlejší, kámo. Kde? Tady je vlevo. Tady, zastav! Tady! Nahoře! O, sejmi ho! Dívej se, prosím tě! Já jsem ho přejel, ne ty Ježiši. Vole! Počkej, kde on, ne, on žije, vole! Kde je jeho teammate, kámo? Kam je teammate? Bacha, tam je teammate! Kde je ten teammate? Tohle má, tady za horizontem! Jak za horizontem? Tady, já ho jdu přejet! No dělej, no! Ano, je ve vzduchu. Shield, je u mě, kámo, je u mě! Okay, tady s kama počkej, jedu, ti pomůžu, s kama jedu. Ti pomůžu. Kde je? Tady, nevidím, podívej, ho, podívej, jedu na něho. Tady, teď jsem objel. Ano. Absolutně jsem omyslil vším, co jsem vystřelil. Výborně. Ha! Jdu na blízko, mám brokovnici. O. Kde jdem na něho oba dva. Tady je. Týmová akce! Co je, ne? Jo, někdo tady je? Tady dole, jsou kde, tady. Kde? Pomoc! Dole. Pomoc! Zabij ho! Ne, on staví! Kalo, týpek je stavitel! On tady staví! Druhé. Ne, 11! To jsou zase stavitelé prostě, že jo, já ho měl. Přesně, vždycky buildři dojdou, ty vole, buildři z Minecraft serveru dojdou, aby nás porazili normálně. Cobblestone od rána, hoši, doufám, že se vám tento díl z Fortniteu líbil, pokud ano, jak chceš dál, čili tady like a určitě dej follow a subscribe na DuoFC YouTube kanál. Mějte se krásně, ahoj, čau. Zár.